Vyzkoušej si tuhle. Já žádnou přilbu mít nechci. Smůla, jiná možnost není. Nechceš přece, aby si indiáni mysleli, že jsme bezbraní. Ne, ale nechci, aby si mysleli, že nemám hlavu. Kapitáne Standishi, je tohle všechno opravdu nutné. Ale je. Chci, aby indiáni věděli, že jsme dobře vyzbrojeni, kdyby se přece jen rozhodli bojovat. Ale... Žádné výmluvy, Williame. Obávám se, že na tom musím trvat. Vítejte. Ty jsi Skuanto? Mé jméno je Bradford. William Bradford. Jsem malý muž. Ne velký muž. Guvernér Carver je velký muž. Guvernér znamená... Ústa na mluvení mi stačí, Williame Bradforde. Skuanto, rozumí tvá slova. I bez hýbání rukama. Výborně. Díky. To nás těší. Jsme rádi, že Wampanoagové budou navždy našimi přáteli. Na wani yu waman. Na wati yao man pishni tami set tu wog mishin. Dobře. Tak nám zbývá jen to podepsat. Massasoit nemá podpis, Johne Carvere. Patata Jung! Toto jsou dary pro tebe. Jsou lepší než anglická písmena.